Desítku největších problémů Litoměřic vybírali obyvatelé města opět po roce v kulturním domě. Tato setkání se již stala ve městě tradicí a i tentokrát diskutovala zhruba stovka lidí. Na výběr měli z několika základních oblastí, od práce úřadu, školství, přes kulturu nebo dopravu ve městě. Nejprve bylo na programu hodnocení uplynulého roku a řešení desítky loňských problémů. Když to vemu postupně, tak prvním problémem byla zástavba v té oblasti, v té chráněné oblasti Bílých strání, tam samozřejmě ta ochrana je dána územním plánem, tam ani nemůžeme postupovat jinak než v souladu se zákonem, takže tato záležitost je vyřešena. Potom se jednalo v podstatě ve dvou bodech o mládeži, která nám nesportuje, která nechodí do žádných sborů, to znamená nedělá sport ani kulturu. My je potřebujeme nějakým způsobem zapojit, tak aby nám neběhali pouze bezúčelně po městě a nedej bože netropili někde ještě škody. S tím je spojen samozřejmě potom vandalismus, takže je tady snaha tuto mládež nějakým způsobem zapojit a nám se to daří ve spolupráci právě s našimi neziskovými organizacemi. Další problematikou bylo například parkování, hlavně na sídlištích, tam jsme v minulém období minulý rok vytipovali ulice, kde by to bylo proveditelné, rychle a bez nějakých vyšších nákladů. Takže se to podařilo zatím na sídlišti Kocanda z části a na sídlišti Pokratice a připraveny jsou k realizaci další dvě ulice. Pak kromě jiných jsme tam měli za úkol dokončení projektu přivaděče od Nového mostu až k Pokratickým závorům. Samozřejmě tato záležitost je dlouhodobější. Spolupracujeme s Ústeckým krajem. Zažádali jsme Ústecký kraj, aby podal žádost do regionálního operačního programu, protože chybí na dokončení tohoto projektu finance. A Ústecký kraj zajistí i konečnou finální projektovou dokumentaci. Mezi hlavní problémy letošního roku patří především zrušení mamografu v litoměřické nemocnici, vybudování startovacích bytů a nevyhovující technický stav budovy základní školy v Havlíčkově ulici. K diskutující u stolu, které týkajícího se školství, shledali jako největší problém v současné době technický stav budovy a areálu základní školy Havlíčkova, což je věc, která se objevuje v těchto diskusích poměrně pravidelně. A je faktem to, že škola, která je z roku 1981, takže patří k těm mladším, je v současné době v nejhorším technickém stavu ze všech základních škol v Litoměřicích. Diskutující nakonec vybrali jako největší problém právě zrušení mamografu v litoměřické nemocnici. To řešení není úplně jednoduché, protože není závislé na vůli městské nemocnice v Litoměřicích, ale na orgánech, které o tom rozhodují, a to je jednak ministerstvo zdravotnictví, které vydává osvědčení o tom, že náš mamograf bude zařazen do sítě screeningových center mamografických. A dále je to zdravotní pojišťovna VZP, která musí ten výkon hradit, což v tuto chvíli neprobíhá. Já udělám všechno pro to, aby jsme vyčerpali všechny možnosti k tomu, aby jsme se pokusili zachovat mamografické pracoviště v naší nemocnici. Každý stůl také vybíral jednu aktivitu či organizaci, která získá od města odměnu 10 000 korun. Lidé nakonec ocenili snažení litoměřických skautů, kteří pravidelně uklízí v okolí města. Veřejné fórum každoročně pořádá Zdravé město Litoměřice, kterému se dostalo v tomto roce významného ocenění. Petr Herman bude 2 roky předsedat Národní síti zdravých měst. Podobná setkání probíhají v řadě dalších měst v republice. Fora tohoto typu probíhají po celé republice, ale upřímně řečeno, i když jich bylo loni několik desítek, kolem 50 celkem, tak to ještě není tolik, kolik by asi Česká republika potřebovala. Je to věc, která i po těch téměř 20 letech, kdy zdravá města v České republice fungují, tak přeci jenom si ještě pořád hledá tu svoji cestu. Upřímně řečeno, je to dobrovolné činění, nikdo to nemůže nikomu nařídit, takže města se k tomu přistupují podle rozhodnutí svého zastupitelstva, svého vedení. No a řekl bych, že leze těch asi 3 000 lidí, kteří loni přišli na takováto fóra po celé republice, už je nějaká jednotka, která má svůj význam. Důležité je, že to, co lidé vymyslí, se ověří anketou. To znamená, není to pouze ta část obyvatel, která přijde na to osobní setkání, i když těch si vážíme v podstatě nejvíc,
ale dále ověřujeme, jestli to skutečně nebylo nějak ovlivněno složením toho setkání a tak dále. Takže to se ověří anketou a pak už jde informace do zastupitelstva. To je obvyklý postup, to znamená, je to potom oficiálně provazováno do činnosti úřadu, do rozpočtu a tak dále. V České republice je velký tlak na to, aby všichni, ať už se snaží nebo nesnaží, tak aby dostali stejně. Máme to tak trošku zažito, což není podle mého názoru úplně dobře. Nemůžete ty jedničkáře a trojkáře házet do jednoho pytle, protože pak demotivujete ty aktivnější. Takže snažíme se, jsou na to i speciální zdroje třeba z Ministerstva životního prostředí, které jsou přímo pouze tedy pro zdravá města a místní agendy 21. A my se snažíme taky o tu věc, aby se prostě do toho zapojili kraje. Například kraj Vysočina má speciální dotační tituly právě na tyhle ty aktivity, což třeba v případě Ústeckého kraje ještě není takhle zařízené. Vybírat největší problém Litoměřic můžete také v anketě na serveru litoměřicko24.cz.